Čau, Mirku. Ahoj, Michale. Můžeš dneska za mě říct čau, lidi. Proč, máš zmrzlou ruku? Ne, nemám zmrzlou, ale jsem zvědavý, jak to bude vypadat. A musím říct čau, lidi, nemůžu říct něco jiného. Ne, řekni čau, lidi. Ne, protože čau, lidi, říká jeden agent STB. Jeden takový debílek? No. Je takový pitomec. No, já nevím, jestli můžu říct jeho krycí jméno. No, to nemůžeš, jo. No, tak. Dobrý, takže čau, lidi, neřekneš. Neřeknu. Takže... Přičí, takže čau lidi, dneska se podíváme na díl, který vás zaujal a vlastně dávám takovou zpětnou vazbu, to znamená dozvíme se, jak dopadla tato Felicie, bohužel nám trošku zapadla. Hele Mirku, já jsem dostal komentáře různý ve smyslu toho, že tam je prasklý těsnění no. A že prostě jsou podpálený ventily a všechno. To je nesmysl, mě to normálně kouří to auto jako jo. Standardně, jako furt. On mluví asi o tomhle s tom autě, Mirek. Takže tohle z toho kouří opravdu standardně. Ale o té Felici, aby jsme to přiblížili, lidi si hodně jako mysleli, že tam je fakt těsnění pod hlavou v hajzlu. A proč my jsme si to nemysleli? Protože to auto rok stálo. Jo, je to docela základní důvod. To auto za prvý rok stálo, za druhý vlastně, když máš prasklý těsnění nebo prasklou hlavu, tak vlastně to auto netopí většinou. A tlakuje, většinou jde tlak do vody, prostě bublá a to, ale jako jsou věci mezi nebem a zemí, že jo? Jsou věci mezi nebem a zemí, ale nešel nám tlak vlastně do vody, a auto topilo, šlem nebyl ve voleji, takže vlastně volej byl v pořádku, nic tomu jako nenaznačovalo a když si přidáte to, že to auto jako stálo nějakou dobu, tak to těsnění prostě by to bejt nemuselo. A co my jsme vlastně provedli? Ty jsi vyměnil teda benzín. Dolil jsem hodně novýho benzínu a vyměnil jsem svíčky, to drobnosti, vzduchový, filtr novej. Takže udělala se aspoň základní údržba a co je úplně nejzákladnější, vyměnit prostě benzín. A samozřejmě, jak to hulilo ještě, tak podle toho hulení vlastně na začátku už jsme si říkali, že to je bílej dým, že to je spíš kondenzovaná voda, nebylo to ani šedý. Takže to je k tomu, co jste psali a co jste si mysleli. A v podstatě opravdu je to jenom blbá skondenzovaná voda, jak zvodnatili benzín, tak samozřejmě i v tom vejfukovém potrubí a všude, kde se dalo. Takže nicméně to rozuzlení je, že těsnění pod hlavou nebo hlava prasklá není, auto jede. Teď se podíváme teda na to, jak to hulilo předtím. Mirku, skoč do svého korábu. Tohle je Porsche 353. 85. rok. 85. A vlastně pro ty, co jste neviděli to první video, tak takhle nějak hulila ta Felicie předtím. Taky se... To je nádhera. Něco ti z toho teče taky? Voda. Voda nebo volej, cáka. No jasně. Takže vzhledem tomu, že to je dvouták, tak tam v podstatě se může spát ven i volej. Dneska to moc nehulí. Se to zahrálo, tak to startovalo asi v týdnu. Jo. Takže takhle hulí 353. A teď vám ukážu... Chcete se podívat na 353, jak si ji obejdem? Máš tomu nějaký poznatky k 353? Tak je to moje dětství, to je tatínek měl. Dva Warburky, první ze 70. roku, druhý 85. Takže je to taková moje srdcovka, to je jsem v tom prožil dětství. Je to tak, Mirek je prostě Warburgovej. Nevím, podívejte se na to, je to klasický dvouták, že jo, víceméně už je, není už to zakázaný, hele? Není. Jo, tam vlastně se to ředilo jako docela podstatně volem, ne? 1:50 je ideální, ale ředilo se i 1:40, i 1:33. No.
Takže de facto, samozřejmě moje dětství to úplně nebylo, protože my jsme měli Škodovku, nebo respektive, abych to upřesnil, tak otec měl 105, takže my jsme byli ta bohatší rodina a Mirek je ta chudá. To je otázka. Jak to? Protože Wartburg měl úžasně krásně velký kufr, na rozdíl od Škodovky. To bylo... No ne, pravda je, že ten Varťas je jako prostorovější a on je i docela pohodlný, že? Hlavně, ono se to nezdá, on měl i odpich. Na to auto, jak je lehký, tak prostě i ten tisícovka obsah toho motoru prostě zvládal jako krásně. Já to musím potvrdit, protože jsem měl Aero 30 a tam byl motor z Warburga, což by se dalo odsoudit, ale ono to bylo z toho důvodu, byla to dobová výměna, že ty auta líp jezdily. No tak teď jsme se podívali na 353, chcípni to, Mirku. Teď jsme se podívali na tohle z toho, jenom abych vás navnadil na ten úvod. A teď zase reálně natočíme start i ty Felicie. Je docela zima, tak se bojím, aby nečou dělat furt. Ale natočím vám to prostě takhle reálně, jak to je, abyste měli ten důkaz toho, že teď už je to v cajku. A tak, takže podíváme se na to, zkusíme to nadrbnout. Takže máme tu první startování týhle z té Felicie, 3, 2, 1, teď, můžeš nastartovat. To žavíš? Nechám doběhnout čerpadlo. Michael nechá doběhnout čerpadlo. Já myslel, že si to plete s dieslem. A tady je ten důkaz. Takže po výměně benzínu a toho potrubí vlastně, tak jak jsme to měli nastartovaný po té výměně, tak teď to vypadá takhle. Takže vážení přátelé, žádný těsnění, nic podpáleného. Prostě a jednoduše auto stálo a skondenzovalo nám všechno, co mohlo. Takže teď jsme v této fázi a vlastně, co jsme doladili, ještě teď vám ze spoda ukážu, vlastně vyměnili jsme tam ty silem bloky, aby to nebylo na drátech a dali jsme samozřejmě pastu na ten výfukový spoj, aby to neunikalo. A Ještě teda jakoby takový rest, který se nám u toho auta nelíbí, tak v podstatě to řazení jde pěkně, ale tu jedničku už musíte zatlačit hodně do strany, to samý dvojku. A koukali jsme, jak jsou táhla řazení, tak vlastně jak to jde u převodovky, tam je takový kloubek a ten se nám zdá dost vyvyklaný. To znamená, to ještě vyměníme. V podstatě si myslím, že tam je takovej kolík, v podstatě pružnej, a ten si myslím, že je buď to zlomený nebo tak něco. To ještě vyměníme, aby to dobře řadilo. A potom je otázka se, co s tím autem. Ještě uvidíme, ale možná, že s tím uděláme nějakou srandu typu prodeje. Hodíme si to na krpálka, to znamená, že to auto otočíme. Nic ve zlým, Lukáši. Takže pak to dáme třeba na aukro, který zase někdo zgajluje. No prostě nějakou srandu vymyslíme, ještě to nemám dotažený. Takže teď se podívejte na to, co jsme tam provedli. We'll be right back.
Tak, teď se podíváme na to, co jsme teda dole provedli a zároveň se podíváme na to řazení, kde se nám vyklá. Takže takhle to vypadá ze spoda. A teďka vlastně tady... Jo, kurva, to musím cuknout. Tak, teď se nám to zavostřilo. Tady jsme vlastně vyplnili pastou ten vejfuk. Posadili jsme tady ty silen bloky, to samé tady v té zadní části. Je to tady nějaký našikmo, ale prostě je to tak. Takže vejfuk je uchycený. Co se týče podlah, tady někdo, tady vlastně co je největší kámen úrazu, je tady ten práh. Ale dloubali jsme do toho, vypadá to jak salát, ale není to skrz, je to, bylo to prostě smáčklý. Takže takhle vypadají ty prahy. Podlahy, brzdový vedení. Takže není to nějaká extra bída. Tady vlastně ještě druhá strana. Takže takhle je to ze spoda. A teď vlastně co řešíme to řízení. Jo. Tady vlastně spustím. Já to tam ostřím. Takže tady je to takhle absolutně vyvolněný. A tady vlastně pod tou, kurva, jak se mu říká, asi chrhajska. Je to úplně vypadlo z hlavy? Ne závlačka, ale nějaká jistící spona. Jako motex páska, tak v podstatě ta drží kolík, který je takový pružný kolík, taková prořízlá trubička. A baklá se to jako svině, takže to teďka se budeme snažit vytáhnout a případně vyměnit. Promiň. A nebo mě Mirek tady zničí telefon. Takže to je akce pro tuto chvíli a jdem se do toho pustit. Tak, podařilo se nám vytáhnout ten čep jistící, či já to ještě zaostřím. A tady vlastně ten problém je v tom, že tady ten kloubek, který zapadá vlastně přechod toho táhla, který zapadá na tu část krády do převodovky, tak tady vidíte, že dostal ze spoda nějakou mrdu. Vlastně úplně se rozcápnul. Úplně se vyvolnil. Takže to jsme jako momentálně šprdeli, protože ten kloubek nemáme. Jo, mysleli jsme, že to bude ten kolíček, který je vlastně tady protáhnutý dovnitř. Že bude vyvolněný nebo prasklej. Ale ve finále je v hajzlu kloubek. Takže to nevím, jak teďka provedem, ale v každém případě asi to neuděláme v tomhle videu, ale v dalším prostě budeme ho muset sehnat. Takže zatím bohužel. A protože jsme zásadně nedočkaví, tak jsme tady vymysleli, kašmíru teď, náhradní řešení. To znamená, zatím je tam ta vyčvachtaný kloubek, ale místo závlačky jsme tam hodili šroub a zkusíme to stáhnout. Aspoň, aby jsme věděli, jestli ten, můžeš to utáhnout, jestli ten problém vlastně tím vyvolněným kloubkem, jestli je to ono. Takže ten kloubek se dá koupit samostatně, nemusím koupovat celý táhlo, akorát, že si to budu muset roznejtovat. Teď tak to, tak je to lepší? Je to lepší výrazně, uvidíme. Takže ten vakl na tom táhlu se prostě podstatně zmenšil. Takže uvidíme, co to udělá. Je to náhradní řešení. Zatím je tam teda šroubek a doufejme, že to tím pádem bude řadit o mnoho líp. Takže blížíme se k závěru. V podstatě lepíme samolepky Trumf na tenhle ten model. Jednu už tam máme. Volepíme to ještě na druhou stranu. V podstatě ty trumfy, když lepíte, tak se držíte spodním nápisem tady s tou okenní lištou a nebo respektive hořejšek je tady s tou horní lištou a spodek jde s tou lištou těch dveří a je to ve středu.
Takže trumfa nalepíte fakt jednoduše. Tak, spodní nápis, spodní lišta dveří, horní nápis, spodní lišta oken a střed. Takže takhle nějak vypadá umístění trumfu. Chceš si nasadit poklicem, Michael? Tak. Poklice nechám na Michaelovi, protože on je na to specialista. A hlavně si je tady celou dobu omejval. Ještě jednou, co má všechno edice Trumf? Centrál. Kliky v barvě, zrcátka v barvě, čtyřrameny volant bez airbagu, středový tunel bez toho boxu vyndávacího. To no, vůbec něco má. Takže zhruba tak, Michael vám vyjmenoval, co teda obsahuje Trumf. Odborně tady tomu říká celoplošné poklice. Poklice, které tam patří, takže to je zase známka toho trumfa. Takže takhle se nám pomalu rýsuje auto za 2000. Už řadíme, auto nekouří. Poklice jsou na místě, samolepky jsou na místě. Takže tak. Takže pro dnešek konec, fakt už jsem úplně totálně zmrzlej, stmívá se a podívejte se na ty poslední záběry toho trumfa. Na to, že to stálo 2000, tak je to prostě docela hezký kousek. Tři tisíce. Takhle, aby jsme byli, Michael, ty to zatím obejdi, jak je to krásný. Ale vlastně jsme tři a víc, viď? No, když mu benzín, filtr, smeringy, držáky vejfuku. No. Teď ten simmering jsme tam dali na tu převodovku? Ne, to ještě ne. No, takže v podstatě teď už je to 3000 auto, možná i o trošku víc. Je to tak asi 3500 auto, aby jsme tam opravdu spočítali všechny ty náklady. No ale furt je to sranda. Takže asi se rozhodneme to prodat, to znamená, my vytáhneme ještě ty papíry. Jo, co bych upozornil na tom autě, ty lemy už nějakým způsobem byly dělaný, ale víceméně nejsou zrezlí na kaši, nebo není to úplně špatný. Prostě někdo už to historicky dělal a tak to bude. Co se týče interiéru, tak ten je, řekl bych, víceméně na tom hodně dobře. Ještě Michael ho docela precizně vyčistil. Takže takhle vypadá interiérek. Už je to úplně jiný auto, než který jsme vytáhli po roce z bahna. Co má teda extrémně zachovalou palubku, což nás jakoby štve, protože Michael by to nejradši z toho vytáhl. Ono už je tma, tak to asi nebude vidět, ale kolem těch spínačů a tohle, to je absolutně nepoškrábaný, jo. Prostě kolem těch budíků to je prostě neskutečně zachovalý. Prosím tě. No. Takže tady máme ty ještě nějaký komponenty, které jsme tam měnili. Tady vlastně ty pětky. Tady už tady nějaký zevnitř vorezny jsou, takže zase, aby jsme to popravdě řekli, tady už ty dveře jdou skrz. Takže dveře už taková pecka nejsou. Tady zase, tady ten lem prostě původní, ale už vidíte, už se zbývá, je to na houby, uděláme asi ještě jeden díl, ale nějakým způsobem to tady vybublaný je. To samý tady, tady a tady. Jo, nejsou skrz na skrz.
bude to možná zbrousit ještě, nevím. Ale na Felici je prostě docela hezký auto. Tady promáčklej prach, jo. Takže tady máme zaražený prach, protlačený. Zhruba tak. Blatníky přední jsou vyměněný. Jsou docela spasovaný. Možná, že tenhle ten asi pravý vyměněný, tady ten se mi zdá, že je původní. Jo, kdežto ten lak na tom druhém je novej, je hezký, ale už to asi bylo měněný. No vážení přátelé, to už je pro dnešek všechno. Je to prostě jenom vývoj takového auta, který jsme vzali, protože jsme ho vzali. Neměl jsem s tím žádný záměr. Nevím, říkám, co s tím ještě uděláme. Asi to pravděpodobně prodáme, nebo i když já Erici Truf nemám, jo. Aha, to auto ve finále fakt nevypadá špatně. No ale v každém případě dáme ho do prodeje, když to někdo bude chtít, dáme to za něco jako fakt rozumného. Co si asi představujeme, asi 3,5 jsme do toho natlačili a možná to pustíme na aukro od korunky a jestli to vyleze na 10, na 12 nebo na 13 tisíc, tak s tím asi nemáme problém. Takže tak nějak. A o tom natočíme další díl, ale zatím jsme dopadli takhle. Takže mějte se všichni a se fajn někdy u dalšího videa. Čau.